znám už dlouhý čas. Jsou dlouhé i krátké, i tenké jak vlas. Takhle pozor, tak tenké opravdu nejsou. Dnes si povíme 10 zajímavostí o mostech. Číslo 1. Definice popisuje most jako dopravní stavbu, která převádí pěší, silniční nebo železniční cestu přes vodní tok, případně přes překážku. Nebo i jinou komunikaci. V současnosti se za most považuje překlenutí překážky delší než 2 metry. No, ale co když je kratší? Tak se tomu říká propustek, což je vlastně menší most, ale... Za druhé, jak to šlo z mosty napříč historií? Původně prostě padl nějaký kmen přes tok. Později se začaly stromy stesávat a vznikly dřevěné mosty. Ty posléze nahradily dřevěné mosty s kamennou konstrukcí a následoval most kamenný. U nás známe třeba Karlův. Potom už to šlo rychle. Litinové, kovové mosty a dnes už se tisknou i na 3D tiskárně. Takže plastové mosty. No já měl třeba plastáček už v 6 letech. Aha! Za třetí. Základní 3 typy mostů jsou nepohyblivý, pohyblivý, plovoucí, neboli pontonový. Co je to ponton? Plovák. Jaký? Dutý. Krutý. Za čtvrté. Všechny mosty, které jsme kdy v historii postavili, mají něco společného. Mají vždy 2 pilíře a 1 trám. Vlastně, dalo by se to zjednodušit, taková deska přes vodu. Za páté, kromě zatížení mostu a všeho, co most překonává nebo přechází, musí inženýři konstruktéři počítat i s povodněmi, zemětřeseními a trápí je i koroze, eroze a exploze. Ta ale hlavně za války. Za šesté. Nejstarší dosud používaný most vede přes řeku Meles v Izmiru a stojí už 2871 let. Což je zhruba o 2 roky déle, než byste četli kompletní dílo Aloise Jiráska. A není to tenhle ten. Za sedmé. Mosty mohou být vyrobeny i ze skla. A ty jsou velice populární v Číně. Skleněné mosty, říkáte si, vždyť se musí rozbít. No a to se právě stalo jednomu čínskému turistovi u čínského města Lungting. Naštěstí se mu nakonec nic nestalo, takže se v Číně skleněné mosty staví dál. Za osmé. Město Most. První zmínka o městu Most je v Kosmově kronice české v roce 1040. Píše o mostu jako o... Pons gnevis iuxta fluvum belinam. Omluvte moji latinu. Hněvův most nad Bílinou. Za deváté. Základní kámen Karlova mostu byl položen v roce 1537 v 5:31 ráno. Most se stavěl dlouhých 45 let a po záplavách v roce 1432 trvaly opravy 71 let. A nebyl to tenhle kámen. Za desáté. Seriál Most. Při natáčení seriálu Most se konzumovalo výhradně nealkoholické pivo. A když se město Most zeptalo České televize, jestli může používat jejich hlášku Vždycky Most, Česká televize řekla, je to všechno o mostech? Jsem díky tvým mostům proti lásce imuní. Znám hodně druhů deště a vžívám výsluní.